Krásný den ti přeje Michaela Koryčanská a v dnešním videu se podíváme na to, kdo jsou to osoby bez zdanitelných příjmů, jaké mají povinnosti a také si na závěr ukážeme nějaké příklady z praxe. Osobou bez zdanitelných příjmů je ten, kdo nemá po celý kalendářní měsíc příjmy ze zaměstnání ani z podnikání a zároveň za něj zdravotní pojištění neplatí stát. Mezi takové osoby můžeme zahrnout ty, kteří mají výhradně kapitálové příjmy, příjmy z pronájmu či ostatní příjmy. Mezi kapitálové příjmy řadíme všechny výnosy a úroky, ať už je to z držby peněz, z vlastnictví cenných papírů nebo například podíly na zisku. Mezi ostatní příjmy řadíme všechny příjmy, které jsou příležitostné. Může to být například výhra v loterii nebo příjmy z prodeje nemovitosti. Nyní tě jistě zajímá, jaké jsou tvé povinnosti. Sociální pojištění je dobrovolné, tedy to hradit můžeš, ale nemusíš. Pokud se rozhodneš přispívat, výše sociálního pojištění je 28% z 1/4 aktuální průměrné mzdy. Zdravotní pojištění si však platit musíš. To vypočítáš z výše minimální mzdy a je to rovných 13,5%. Jak můžeš vidět v následující tabulce, pro rok 2016 je výše minimální mzdy 9900 korun a výše tedy tvých měsíčních odvodů bude 1337 korun. Nyní si uvedeme příklady osoby bez zdanitelných příjmů. Sem patří například žena v domácnosti, která nepečuje celodenně o své dítě do věku 7 let. Student, který je starší 26 let věku. Zaměstnanec, který pracuje pouze na základě dohody o provedení práce a jeho příjem nepřesáhne 10 000 korun měsíčně. A také nezaměstnaný, který není evidovaný na úřadu práce. Nyní jsem si pro tebe připravila nějaké příklady z praxe. Máme tady pana Nováka, který ukončil pracovní poměr 15. květnu 2016 dohodou. Osobu bez zdanitelných příjmů se jednat nebude, jelikož pracovní poměr trval až do 15. dne daného měsíce. Naproti tomu pan Konečný ukončil svůj pracovní poměr k 31. květnu. Za celý červen se nepřihlásil ani na úřad práce, ani nepodnikal a ani si nenašel nové zaměstnání. V tomto případě bude pan Konečný považován za osobu bez zdanitelných příjmů a bude si muset uhradit své zdravotní pojištění. Doufám, že se ti mé video líbilo. A máš-li nějaké dotazy, neváhej se na nás obrátit, jsme přece spolu na stejné lodi.